Tak my už jsme zpátky a Tomáši, do zakončení vede vlek FIFA Cupu. Toho dlouhého maratonu už od dubna chybí jenom 3 série. Takže si myslím, že bychom si je měli naplno užít. 4. Zápas o třetí místo. A jo, máme ještě zápas o třetí místo. 4, ale když budeme brát ty hlavní vlastně, což jsou teď ty semifinále a pak to finále, to je to, na co se soustředíme, tak vlastně 3, jak říkáš, takže... Jo, ale máš pravdu, na zápas o třetí jsem trošku zapomněl. Ale i to vám samozřejmě nabídneme, tak abyste viděli, kdo nakonec skončí na té třetí pozici. Každopádně teď hledáme finalistu. Bude to buď Saint nebo Mario, samozřejmě za mě tady velkým favoritem právě Mario, když jsem, jak jsem vzpomenul, 60-40% víc asi, samozřejmě si netroufám říct, ale hned je tu první gól, který dává právě favorit tohohle zápasu a celé série Pele a Mario Sode hned do vedení. Hodně to zavánělo offsidem, ale nakonec všechno v pořádku. No a Sainz se musí vypořádat hned s tím, že prohrává proti Mariovi, který góly v podstatě nedostává. No, tak tohle to byl opravdu raketový nástup zástupce Entropiku a hnedka od prvních minut se Mario ujímá vedení 1-0 a tohle možná dostává Sainta pod malinký tlak, i když opět budeme se opakovat jako u všech zápasů kor v té BO2 sérii. Toho času je habaděj, takže já si myslím, že Saint nemusí být opravdu nějaký smutný, ale rozhodně velká vzpruha pro Mária to rozhodně je. Tak uvidíme, jestli se Mario odhodlá k dalšímu nebezpečnému útoku, zatím se to tak trošičku ťuká na té polovině Sainta, ale už se tam blíží další útok. Pele opět, teď možná prováhal tu nejlepší střeleckou pozici, kde tam opravdu mohl zkoušet pravačkou, ale zkoušel tam ještě trochu vymyslet něco dalšího. Ale co teď, Neymar opět, krásné kličky ve vápně, ale nakonec z toho žádná šance nebyla. No a u balonu už tedy zástupce Bohemians, tady vidíme Marcela, opět tu. A ty máš vůbec tomu teď jako někoho, koho bys se ještě chtěl koupit, protože no právě, že já nevím, právě fakt přemýšlím nad tím Optimusovým Andrem, i když vím, že za ty prachy to není žádný zázrak, ale já se chci prostě už ale jako jestli ho chceš, tak si ho koup prostě, no jasně. Už hrát. Včera zkoušel jsem ho na hostování v Rivals, vyhrál jsem 6-0, dal 5 gólů, ale pravda je, že jsem to hrál prostě jenom na něj, no. No tak, jasně, no, to je taková přesně ta klasika, ono. Takže furt přemýšlím, co udělat. Ale je tam prostě těch karet je pak víc a oni, když to je po milionu, tak jasný, že už pak pochopitelně na ně nemáš. Já tam právě teď nic taky moc neto, no. Já jsem prodal včera Azarda, který jsem hrál tuhle víkendovku toho měňavce. Nebyl špatný, ale v porovnání třeba s Felipe Andersonem, který je zadarmo z SBCčka, tak jsem tam neviděl tak velký rozdíl. Takže Azard šel si za 1,7 milionů opět do světa a právě mám teď k dispozici skoro 2 miliony a nemám prostě moc co koupit, no. Jako nemám moc možností. Chtěl bych třeba toho Maximina, ale tyhle, já se přiznám, toho nezlinkuju. On proti mě nikdy nehrál. Nehraje moc, no. Já ho neviděl ale nikdy. Měl bych ho strašně zkusit. A nevím, proč to je vlastně teda furt tolik, když ho nikdo nemá, no. Každopádně tady se Sainz dostává také do vápna. Možná zajímavé šance. Já kdybych třeba měl coiny úplně navíc, tak já můžu říct, že by jsem chtěl Ronaldinho, ne, že by byl nějaký ultra skvělej. Ale mně se prostě líbí, jak mu tam vlejou ty vlasy. Jo, ten pohyb jeho. Jak umí ten pohyb vlastně skvěle ty kličky. Takže toho bych se jako vybral já, no. Ale jo, jak jsi říkal, tak Optimus Ronaldinho má 95. Je to tak správně, jo. Takže Seron má toho primovýho. No, zatím je i tohleto hodně opatrný zápas, kde se Mario trefil hned v úvodu. Končící 30. minuta nám tady zatím nabídla jednu branku v rámci tohohle prvního semifinále WD Black FIFA Cupu. Chulit, Grafenberg, Messi, znovu Grafenberg, Chulit, hodně kombinace na malém prostoru teď u Mariosa, ale narazil pouze na Patrika Vieiru, který samozřejmě má jako svoji asi největší zbraň tohleto odebírání balónu a být přesně tam, kde je ho potřeba. Ten populární bývalý hráč jak Arsenalu nebo Juventusu, který ale kolikrát i dokázal dobře vypálit z dálky a dát hodně pěkný gólů, hlavně na terénu Highbury, který kdysi Arsenal měl. Vinicius neprojde.
No, tak na druhé straně už opět Mario, ale ne na dlouho, ztrácí balón. Tady, ale Sainz se také dlouho u balónu neohřál a máme tady opět postupný útok Mariosa, Lionel Messi. Tady Mendes na levé straně. Ale z tohoto mráčku nezaprší nic a na druhé straně už může tedy rozjíždět svůj útok Sainz a tohle by mohl být klidně i ten poslední útok prvního poločasu, protože blíží se nám 42. minuta. To snad není možný. Já to neviděl, ale opravdu tady těch šancí tam nebylo tolik. Já musím říct, že to jede furt dokola, nebo tak to byla skutečná fantazie, to jsem právě viděl, hlavně na tom virtuálním pažitu. 45. minuta zápasu a zatím zase podobný scénář jako v tom zápase, kdy Mario postupoval do čtvrtfinále, vede 1-0. A jestli se nepletu, tak Mario furt nedostal gól dneska, ani v tom čtvrtfinále. Myslíš, že vůbec? Jakože by teď 2,5 zápasu bez obdrženého gólu. Samozřejmě se stále velice dobře drží tahle ta bilance tohohle hráče Entropiku. Tady taky vidět, taky je celkem nervózní, což je samozřejmě pochopitelné v tyhle tý fázi turnaje. Kým hrál ten Mario? Mi to mě vypadlo úplně. Mario hrál první zápas s Drmim. S Drmim. Takže s Drmim hrál. No a Drmim mu gól myslím nedal, takže opravdu Mario se teď bez obdrženého gólu. Pět poločasů bez obdrženého gólu, že opravdu splňuje to, co jsem říkal dneska před turnajem, že on moc gólu nedostává, ale že to veme až takhle důkladně, to jsem teda nečekal. Takže můžeme s klidem říct, že to je jediný hráč, který dneska zatím nedostal gól. A to už má v podstatě i o poločas odehráno víc než někteří. Takže to je opravdu úctyhodná bilance a musím říct, dlouho jsem neviděl takhle na takovémhle velkém turnaji, že by hráč nedostal celou BO2 sérii nebo dokonce ještě poločas k tomu gól. No tak to samozřejmě, jak říkáš, je to opravdu už až skoro extrém. Na druhou stranu tohle přesně potvrzuje ta naše slova, že Mario je tady možná i nejlepším hráčem, co se obrany týče, na celý český FIFA scéně a potvrzuje už to strašně dlouho. A dneska vlastně to tady jednoznačně ukazuje, takže bylo by úplně podle mě až unikátní, kdyby opravdu Mario třeba vyhrál celý turnaj a nedostal vůbec ani gól. To si myslím, že to by bylo určitě unikátní. Že by se vůbec jako ono to si myslím bude unikátní, pokud by to dodržel i třeba celý tenhle zápas, protože tři zápasy v rámci takhle velkého turnaje bez gólu obdrženého by byla opravdová paráda pro něj. Sainz ale bude snažit to rozhodně změnit a podniká k tomu kroky pomocí Vieiry. Kylian Mbappé nedostane se tam, kam potřebuje. Tenhle ten hráč rekordního platu momentálně na fotbalovém trhu, jak už jsem včera zmiňoval, 50 milionů korun týdně pobírá teď nově PSG, nebo jestli to je už až od té nové sezony, ale tak stačil by nám Tomáš jeden takový plat týdenního, no to do konce života. Už. Možná i stačil by mi denní jeho plat do konce života. Takže kolik je to? 50 milionů týdne, tak to máš nějakých 7 milionů za den. No. 7x7, 49, jo? No, takže 7 milionů za den, to není už, to by mi stačilo. Neskutečný úplně. Jako za den má 7 milionů, a to si vím, že vlastně on těch 7 milionů ale bere, i když třeba nehraje, že jo, i když netrénuje. Prostě on může být na dovolení a prostě má 7 milionů denně. Samozřejmě má taky jako reklamu, že jo, s Nikem. Jasně, a podobně, takže tohle je jenom čistě z fotbalu, takže ono to třeba naopak, ono se kolikrát i říká, že třeba Cristiano Ronaldo má ještě víc než z fotbalu. Myslím, že u Mbappého to třeba tolik nemusí být, že Ronaldo je zatím určitě taková jako větší, si myslím, značka, taková persona, ale, no ale myslím si, že může mít třeba stejný tolik. Zase si vem, ale že Mbappé ještě dostal 8 miliard za ten přestup, vůbec za ten přestup. No to jo, no. To je strašný. To je šílenost, no. Kam se ten fotbal dostal. Nicméně tak je to prostě teď asi
jeden z těch nejzajímavějších hráčů na fotbalové planetě, Mendes. Grafenberg, Marioso se zase usídlil před tím vápnem Sainta, ale zatím to nějaký extra dominantní výkon není, protože i Saint hodně drží míč, dostává se k vápnu, ale golové šance si zatím nevytváří. Tohle je Pelé, krásně to udělal tím elastikem a Marioso, sotva jsem to dořekl, vede 2-0. Krásná akce. No a tenhle gol si prostě zasloužil Mariosu za to, jak si vypracoval tu šanci, jak vyřešil zase tu závěrečnou fázi tím elastikem a vypadá to, že bude dneska hodně těžký něco takového překonávat, protože on v podstatě nedostal gol tady. Snad Sainz si prohlíží takhle v přímém přenosu tu akci, to no. Se moc nevidí, ale samozřejmě čas na to má. Tady se koukal na to, jak Pelé hned dvakrát byl vlastně za tou obranou. No a je to zatím největší strašák právě Sainta. Pelé skóroval v obou případech a Marioso tady vede 2-0. 20 minut do konce toho prvního zápasu. No, tak Marioso se dostal do dvoubrankového vedení a opět ukazuje, že tady v té obraně mezi českými hráči nemá konkurenci. Je to super výkon, co tady předvádí. A myslím si, že třeba i pro Sainta teďkon v tuhle chvíli to rozhodně psychicky není moc dobrý, když nevím, jestli to třeba Sainz uvědomuje, že tady Mario ještě dneska nedostal gól. Ale pokud jo, možná tak si myslím, ne, ale možná ani ne, tak myslím, že tohle není pro něj opravdu dvakrát příjemná zpráva. A tady se podívejte opět to, co Mario předvádí. Přijde opět přihrávka dozadu, teď to nakonec nevyšlo. Ale tohle je to držení balónu, který ne každému se musí líbit, ale opět připomínáme znovu, že tohle je naprosto v pořádku. Možná jsme se i bavili, že s klukama, že když to děláš třeba tady ve víkendovce, tak tam je to takový jako k rozčílení, protože přeci jenom je to v uvozovkách jenom blbá víkendovka. Zas na druhou stranu, jako chceš taky vyhrát, věnuješ jasně. Tomu hodiny času a když pak víš, že můžeš dávat vlastně na 14 výher a zbývá 5 minut, no, tak už to radši zdržíš, jo. Takže myslím si, že je to asi v pohodě, pokud to někdo nedělá od 20. minuty, tak to už samozřejmě je zvláštní. 9 minut dokonce, Sainz by potřeboval konečně prolomit tu obranu Mariosa, který, jestli se mu to povede udržet 8 minut, tak bude platit, že 3 zápasy dnes nedostal gól, což se musím přiznat, jsem opravdu v takhle finální fázi nějakého velkého turnaje ještě nikdy nezažil, takže se možná tady píše jeden velký rekord, který si možná lidi ani neuvědomujou, ale opravdu nedostat 3 zápasy gól, tak to je obdivuhodné a už to úplně nebude náhoda. To je to, co jsme tady říkali. Prostě já si myslím, že náhoda to rozhodně není. Mario už tady tím disponuje, dá se říct, delší dobu. Opravdu minimálně takovej rok a půl, 2 roky si myslím, že poslední dobu Mario je tady prostě tím známej. A ta jeho skvělá obrana, a není to opravdu jenom takový to nějaký v uvozovkách zdržování vzadu, ale je to... Je to opravdu to přepínání hráčů, on je v tomhle velice, velice dobrý. A musíme uznat, že ty jeho kvality jsou prostě nesporný, no. Takže tady se to přesně projevuje. A uvidíme, jestli se Saintovi podaří střelit branku, aspoň v tom druhém zápase, protože v tom prvním už to úplně nevypadá. Tady se nám blíží poslední minutka toho utkání a nic nenasvědčuje tomu, že by Saint měl vstřelit tu branku. Také to tak asi vůbec nebude. Mario si tady pohlídá. No tak zatím, pokud bychom měli hledat opravdu do finále toho nejlepšího hráče, tak Mario se tohle rozhodně dneska jednoznačně splňuje. V těch zápasech hraje dominantně, nedostává góly. No a připomeňme, že tohle je třetí utkání po sobě, které odehrál bez obdrženého gólu. Naprosto neuvěřitelná bilance a
Myslím si, že tohle i hráči proti němu budou mít v hlavách, že prostě mu škýrá gól. Tohle teda bylo hodně na hraně offside, no. Tady bych se podíval na VAR teda. No, tam mi to připadalo, že to offside dokonce snad i byl, ale... A tady to bylo taky jako hodně, ne, tady to bylo v pohodě. Ne, tady ne, tady ne. Ale u toho Pelého tu první situaci, tak já nevím, jak mají kluci třeba v režii čas, ale to bych si klidně pustil, protože... On samozřejmě to offside jako... Teoreticky ani být nemůže, že jo, protože prostě ta hra ten offside by zachytila, je to hra. Tam, no, se, tam se nemůže stát to, že prostě to bude offside a ta hra to pustí. To nejde. No ale bylo to tak... Ale bylo to tak strašně těsný, že ale pravděpodobně, nebo určitě to fakt offside nebyl. Ono prostě, jelikož tam nerozhoduje lidský faktor, ale rozhoduje tam vlastně počítač, tak tam to ani není možný, aby to ta hra pustila. Ale zajímalo by mě to, ta mě situace. Mě taky, mrpiklo bych se na to rád, protože to minimálně vypadalo? Takhle na voko to vypadalo, že to offside skoro až byl. A tak my samozřejmě nevíme, jak moc takhle je náročný to takhle rychle klipnout, když jsme to vlastně vymysleli teď, aby jsme to mohli vidět. Hmm. Ale je samozřejmě jako jasný, že hodně na hraně to bylo, ale jak říkáš ty, nemělo by se vlastně tady ve hře stát, že by se uznal gol, který prostě byl z offsideu, no. Takže asi určitě, asi ne. Určitě ne. Tady je to prostě hra a tam ten počítač to vyhodnocuje naprosto přesně. A tak i když na druhou stranu vlastně jako zákroky, jak penalty, teď jsem to chtěl říct, zákroky na penaltu nebo celkově fauly jsou taky vyhodnocovaný jako tak nějak prostě podle toho, jak se tomu počítači líbí, že jo. Ale to je něco jiného. Podle mě prostě jakmile tam ta pomyslná čára jakoby je a ten hráč tam stojí za ní, tak ten počítač by to okamžitě měl prostě zastavit tu hru, takže... Nicméně ten záběr Tomí asi nedostaneme, takže bohužel se na to nekoukneme. Možná třeba o poločase toho druhého zápasu, kdyby to kluci stihli. No uvidíme, no. Každopádně stejně to nic nezmění na tom, že Marioso je zatím prostě dominantnější a lepší a zaslouženě si zatím jde pro to finále. Tak uvidíme, jak nakonec dopadne celá tahle série. Saint klasicky v těch drezech Bohemky, no a Marioso, ten nastoupí samozřejmě v těch drezech tmavých. Vinicius Junior už spolupracuje s Marcelem u levé postranní čáry. Marcelo. Zde se neslyším zvuk, Tome. Je já tak? Ty taky ne. Můžeš mluvit zatím. Mhm. Taky se nám tady vypnul zvuk, takže... Už to jede. Už nám to tady frčí. Joviální fantazie. Šestá minuta teda. Marioso si troufám říct, že pokud by střelil tu třetí branku, tak by asi bylo pravděpodobně rozhodnuto. Protože jsme zmiňovali, góly nedostává Lionel Messi. Neprobil se do vápna, protože tam byl strom jménem Eder Militao, který v těchto soubojích málo kdy prohrává. Vinicius, Hakimi. Jeden z mála marockých hráčů, kteří se nějak hodně prosadili ve francouzské Ligue 1. Přeci jenom Maroko, to není úplně taková ta země, kde by vyrůstaly nějaké velké světové talenty. Tohle je ale první gól, který dostává Marioso dnes a dává ho R9 a to jsme asi potřebovali, proto aby to bylo trošku zajímavé. Kolikátá je tady minuta? To znamená 281 minut dnes vydržel Marioso bez obdrženého gólu. Hmm, tak ta série tedy končí a myslím si, že samozřejmě i Mariovi to teďkon dochází, že vlastně dneska poprvé dostal branku. Na druhou stranu, pokud Mario tento zápas i tak vyhraje a dostane se do finále, tak mu to může být naprosto, naprosto jedno. Ale tam to udělal Saint pěkně. Viděli jsme, že ani Mario se tam nějak jako extra nerozčiloval, prostě sklopil hlavu, jo, pěkná akce. A takhle to přesně má být. Takže... Máme tady snížení Sainta na 2-1. No a spousta času pro zástupce Bohemians, aby tady ještě dokázal vyrovnat. Kylian Mbappé, my jsme viděli pokus o tu Zidanovku, ale tam se s ním poradil jeden z obránců, teď nevím, jestli je tam Mendes na levé straně, nebo kdo to je, ale řekl bych, že jo. Eder Militao, Marquinhos. Včera přišel z piku, z víkendovku, musím říct, že dobrý.
Mendes? Marquinhos. Jo, Marquinhos. Hmm. Ale dal jsem tam místo Kundečka, tak o tolik lepší není. Já mám to samý, úplně to trošku, samý. Ale trošku jo, i když ten Kunde je takový pohyblivější, možná trochu. No, to jo, no. Ale ten Marquinhos asi je o trošičku lepší, určitě. Ale nějaký znatelný rozdíl úplně tak tam není. Každopádně je to ten jeden z nejlepších stoperů, který ho můžete ve hře mít. Já si myslím, že celkově ta dvojice Militao Marquinhos je asi úplně teď takový to nejhranější, co se hraje. Já mám jako celkově smůlu v té letošní víkendovce, mi tam vlastně nikdy nepřišel nějaká jako skvělá karta, ale do útoku. Mě taky ne, já mám obránci samý. Buď to jsou SDZka, jo, já taky. A nebo to jsou obránce. A ideálně levý a pravý, těch mám asi pět. Mně včera padnul Cancelo, jo. Červený, ale prostě mám tam jak Davise, tak Acuňu červenýho. Napravo mám červenýho Kvadráda, takže prostě mám toho Raketu, no, taky, a taky nemám prostě vlastně útočníka. Jako mrzí, že takový hráč jako Kunde je prostě na lavičce, přitom jo, je skvělej. Přesně tak, a radši no. Bys někoho do útoku, no, ale prostě to bohužel nejde. Mám to stejný. To je škoda, že to nejde jako nějak zvolit, že bys, jestli chceš prostě záložníka, útočníka nebo brankáře, aspoň u jednoho toho piku. A to jo, to by bylo dobrý, viď, vlastně. To si myslím, že by zase bylo takový to zpestření. Zajímavý, že by si vybral. Jo, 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 tak samozřejmě... Tak brankář by si asi nikdo nebral, že jo, dobrovolně, ale třeba... Když by tam byl samozřejmě... Ne, ale že bych dal, že třeba jeden z těch dvou, tří piků by si mohl vybrat a další dva by byly náhodně. Jasně, jasně, jasně. Tak tam napíšem do té Kanady. No to asi jo. To je docela ale fakt jako dobrý nápad reálně, no, tohle. Protože když máš 8 obránců, tak nechceš dalšího, že? A nebo naopak, třeba bys měl třeba, můžeš mít dobrý útočníky, že jo, máš slabou obranu, přesně tak si tak. Řekneš, hele, tak zkusím, jsou tam třeba v tom týmu v dubíku zrovna dobrý obránci. No Mariusso, ale se tam teď snažil probít, ale ty zblokované střely, to je takový kolorit, ne, FIFA 22, měrně často se to stává, ale jak už jsme vzpomínali, taky v tom reálném fotbale, tomu není jinak. Tady hejtí na tebe otázka, jestli bude nějaký zápas komentovat i Mára Petružálek dneska. No, můžeme se potom zeptat tady režie, jestli by to třeba šlo na třeba na zápas o třetí místo. Tak zkusíme domluvit Máru no, Petružálka. No ale sleduj tohle, to byla obrovská šance. To bylo dobrý. To bylo jsou takový ty... Takových taký slov je na tu šanci a řekli jsme úplně to samé. Tak buď máme malou slovní zásobu, nebo to byla náhoda. Ale to byla ale šance, jako kterou by Erlein asi proměňovat měl. Jako. To teda stoprocentně, no. Tak teď přežil Mário opravdu, tak se říká, klinickou smrt, protože není to rozhodně příjemný pro nikoho ze stavu 2-0 dostat na 2-2. Takže uvidíme, jestli se třeba teďkon ještě podaří Máriovi přidat tu třetí branku, která by ho zase možná trochu mohla uklidnit a mohl by odskočit. U míče byl Chrachenherr. Chrachenherr. Ne, ne, zase u míče teď. Ač také měrně hodně mladá naděje. Jsem nedávno viděl, že Adam Hložek sdílel na Instagramu vlastně nějaké hlasování přímo od FIFA na nějaký ty mladý hráče roku a byl tam on v souboji s Grafenberchem. Fakt? Já si myslím, že tam asi ten hráč Ajaxu asi bude mít navrh v hlasování, si myslím. To asi jo, tak je určitě si myslím o něco známější. Ale přáli bychom to víc Hložovi, to je jasný, že jo? Hvožan. No tak první poločas tedy u konce a zatím Mario stále ve vedení, ale už jenom jednu branku. Tady dobře píšou do chatu, že vlastně Grafenberg přestoupil do Bayernu, že už to bylo i oznámené. Takže tam je vidět, že obrovský talent má tenhle ten hráč, protože jinak by do Bayernu asi těžko přestupoval a Bayern byl docela najetej teda. No, otázka je, jestli teda nevěde ten Lewandowski, o tom se taky mluví dlouho. Ten by docela chyběl. Tak, nám startuje i druhý poločas odvetného zápasu. Mariusso tady vede ze Saintem v semifinále VD Black FIFA Cupu 2-1 a právě na straně Mariussa přišlo střídání, odešel Grafenberg, nahradil ho Bellingham. No ale v tomhle zápase zatím asi na šance lepší, právě Saint, který asi si, dejme ruku na srdce, měl vyrovnat s tou šancí R9, ale taková je někdy FIFA. Bellingham, přihrávka na Vinicia nebyla správná. Pelé a ve výborném náběhu je tam Mbappé, ale ten už se musel zastavit. Pelé možná trošičku déle čekal s tou přihrávkou, než bylo zdrávo Hakimi. Militao. Znovu Hakimi.
Marocký krajní bek teď opět spolupracuje s stoperem Realu Madrid. Jím je Eder Militao. No a Mario se opět moc nikam nežene. A nejvíce teď v permanenci právě Ašraf Hakimi s číslem 4. Neboli taky Akim Hakimi, jak včera říkal Kany. Ano, Akim Hakimi. Akim Hakimi. No ale Mario se teď možná mohl s Messim zkusit tu finesu, přeci jen to měl Messi na levou. Ale Mario opravdu z dálky střílí zřídka kdy. Krásný balón teď na Juda Bellinghama ve vápně trojice hráčů. Bohemians, Bellingham, Marcelo. Už po druhý jsem to udělal, omlouvám se. Teď zavadím botou vždycky o to, no, takže to je moje chyba. Marcelo. Ronaldo, tohle by mohla být šance pro Sainta, Kylian Mbappé. Je to opravdu těžké tam projít a je to vidět, že prostě Mario se stále drží tu statistiku, že dostal pouze jeden gól za ty všechny zápasy. 30 minut do konce. Co jsi to ukazoval, Tomáš? Nic, tady. Máš hlad? Na Milan, ne. Tady na Milana za sklem. Že bych si dal něco k jídlu, už třeba nějaký tak hot dog nebo něco. Ten Milan, jak ukazoval ty zprostý gesta, to snad ani nemůžeme říct tady. Ne, tak ukazoval, že jsme dobrý. Pojďme se věnovat závěru toho zápasu. Saint rozhodně má na to, aby vyrovnal. Myslím si, že jo. A teď stále může žít ten svůj velký sen o finále a je opravdu asi lepší v tomhle druhém zápase než Marioso. Ale tyhle ty chyby, ty ho budou stát hodně sil v závěru, protože Mario mu moc balon nebude chtít půjčovat. To je právě to, co jsem chtěl teď říct. Sainz si musí dávat opravdu teďkon ty poslední minuty bacha, aby neodevzdal ten balon, protože jakmile ho odevzdá, tak se přesně začne dít tohle a víme, co Mario umí, čeho je schopnej. No a tady se Mario trošku i překvapivě možná pouští rovnou do útoku, ale ztrácí ten balon. Kylian Mbappé. Já bych to dokonce asi i Saintovi přál, aby bylo to prodloužení, aby jsme opravdu měli to drama. A to, že bude Saint v semifinále nebo ve finále, to fakt moc nikdo nečekal, takže bylo by zajímavé právě tohle hráče třeba vidět v tom finále. No a rozhodně ukazuje, že na to má a že i ten nadupaný tým mu v tom může pomoct. Bellingham, R9 už tam byl připravený na to, že převezme balón, ale nakonec se tak nestalo. Teď to možná ale Saint už otevře. A tady budou vznikat tyhle ty prostory, šance na přečíslení, Kylian Mbappé na zadní tyči, je Pelé, Mbappé střílí sám a ta střela končí na tyči, Sainz stále žije. Tamto Sainz udělal výborně s tím obráncem, on si tam tak trošku jakoby postoupil mezi oba dva ty hráči, co tam Mariovi nabíhali, aby nemohl Mario vlastně centrovat. A nakonec rychle se vrátil k tomu hráči, co měl balon, takže byl Mario se vlastně nucen střílet a nakonec i s trochou štěstí se mu to podařilo ubránit, ale tohle byla obrovská šance. No a tyčka, která zazvonila na Saintově brance. Bylo to i natajmovaný na zelenou, takže opravdu to udělal Marioso skvěle. Ale prostě ani to nikdy nestačí. Ale je stále Marioso ten, kdo má blíže k tomu postupu do finále. Navíc tohle je zase zajímavé přečíslení a Mario už může rozhodnout tenhle ten zápas. U míče je Pelé, dělá Zidanovku, ale nedokázal se uvolnit k tomu, aby vypálil. No ale drží balon, což je důležité. Lionel Messi ve vápně, Messi, Mbappé! A Van der Sar skočil Mbappému do té střely. Stále se ale Mbappé dostane do šance, je to offside a posledních 10 minut na to, aby Sainz dokázal vyrovnat a vybojovat prodloužení. No, tak tam měl obrovskou smůlu, opět Mario tam mohl střílet, ale Van der Sar mu tam do toho vlítl a nenechal ho vůbec vystřelit, ale to byla fakt velká, velká šance pro Maria. No a tady vidíme, samozřejmě neustálý tlak, všechno dopředu, formace na tři obránce, což je to, co dává smysl pro Sainta. No a uvidíme, jak si tady s tím Saint poradí. Tady trošičku jako koukám Hakimi na pravým tom. No, zvláštně to tam má tak postavený Saint. Nebo zvláštně, zajímavě spíš bych řekl. Věra na stoperovi. Uvidíme, jestli tady ta formace, tyhle taktiky přinesou Saintovi štěstí, anebo se do finále podívá
Vidíš, tak sajtně slyšel, už tam celý překopal teďkon. Nebo se do finále podívá Mario. Posledních 10 minut tedy, plus možná ta nějaká minutka, dvě nastavení. A moc času nezbývá kor, když přichází opět takhle hnedka na začátku špatná přihrávka. A Mario tam centruje, Pelé. Tam nebylo moc možností. Ale bylo dobrý, že to asi dal dozadu, protože je zbytečný se opět hnát do toho zakončení ve chvíli, kdy mu stačí udržet tohleto vedení Pelé. Ale už by mohlo být to rozhodnutí. Tohle je hotovo a Mario z největší pravděpodobností postoupí do finále VD Black FIFA Cupu. Tady to udělal výborně, jedna kamerka ještě pro Sváťu. Kylian Mbappé tady pravděpodobně opravdu pojistil postup pro Mariosa. Krásná akce. A celkově, jak to vlastně Mario udržel ten balon, dal ho dozadu úplně, pak se zase vrátil úplně dopředu a nakonec to padla branka, takže tohle bylo krásně udělané. No a tady už nedáváme moc šanci Sváťovi, protože víme, jak Mario se umí bránit a dva góly během 4 minut. To je pravděpodobně už nereálná věc, ale pozor! Tohle ale mohla být klidně branka, to byla velice dobrá šance a taky vidět, možná jak i měla být branka, asi měla, ale na druhou stranu na to se nikdo ptát nebude a tahle šance už pohřbila asi definitivně ty šance Sainta na tom, že by mohl pomýšlet ještě o zázraku a postupu do finále, ještě tam centrová na Marquinhos. Alisson Becker to neměl zase až tak těžké, zákrok spíš pro diváky. Sainta ale ještě pokračuje, Lorenzo Insigne se dostává do vápna, no, bude sníženo! Tak pozor na to, poslední dvě minuty tady si, ale myslím, že Saint už nebude mít míč. No, on přijde velký tlak, na druhou stranu, na ten tlak už není opravdu moc času. Mario se to tady samozřejmě teďkon už bude hrnout až před svojí branku klidně, není na tom nic dělá špatného, to skvěle, musí to udělat to takhle, protože Saint to má opravdu vytažený. No a tady už to začí zakopnout do autu, ani ne. Mariosso tedy postupuje do finále VD Black FIFA Cupu a Sainz si zahraje o třetí místo. Je to tak nakonec hezký vyrovnaný utkání, ale postoupit mohl jenom jeden a tam asi rozhodla ta šance R9, která měla tam mít na 2-2. Sváťa by vyrovnal, takhle místo toho to tam nepadlo a Mariosso tady nakonec postupuje do finále, no a jeden z těch největších favoritů tady skutečně v tom finále bude. No a vyzve v něm buď Dallase nebo Serona, takže tady už se nám zřejmě potvrdí, že ty největší favorité prostě to finále hrát budou. Ať už z toho druhého semifinále postoupí Seron nebo Dallas. Je to jak říkáš. Tady opravdu Mariosso si to zasloužil, dneska tady podává super výkony. Dostal pouze jednu branku zatím a už jenom díky tomu. Dostal dvě. Jo, promiň, ona ještě přišla vlastně tata, omlouvám se, jo, v té 88. nebo co to bylo. Tak dvě branky, ale i tak si myslím, že ty výkony, co tady opravdu předvádí, jsou neskutečný, takže no, zasloužený postup do finále. Na druhou stranu výkon Santa. Taky ne, super. Mně se líbil jeho výkon a myslím si, že si možná stejně tak zasloužil postupit jako Mariosso dneska, ale prostě ty šance někdy v té FIFA jsou na náhodu a to bylo asi i v tomhle případě. Mariosso postupuje, no, samozřejmě gratulace a to finále bude bezesporu zajímavý a bylo v podstatě jedno, jestli postoupí Sainz nebo Mariosso, to je jedno. Pěkný utkání opět, Sainz tedy bude o to třetí místo, každopádně kde byl ten zlom podle vás, kde se to zlomilo, že nakonec tady Sainz prohrál vlastně? Nebo co byl ten nejdůležitější moment? Ta Mariova obrana? Ta Mariova obrana, i když paradoxně teďkon vlastně dostal dva góly, tak pořád mu to stačilo na to, aby si to uhájil ten jednogólový náskok a ta obrana je prostě skvělá a vlastně Sainz tam dával toho jednoho góla až v poslední minutu, takže ta obrana rozhoduje o tom, že celkově i to držení balónu Mario prostě skvěle drží balón a pro toho druhého hráče je to strašně těžký, když nejsi na balónu, musíš presovat, musíš vybíhat s těma hráči, už je to taky nebaví pořád koukat na toho druhého, když má balón, tak se snažíš trošku něco dělat, no a pak ti tam třeba vzniknou nějaký skulinky v obraně. A jeden proklouzne třeba. Ale já si myslím, že to tady zas až tak brutální nebylo. Nebylo. A když jsi ptal na ten jeden moment, tak za mě to opravdu byla ta šance R9 v Optimus verzi, kdy někde z malýho vápna nedokáže propálit toho golmana.
A tam to mohlo být 2-2 a to si myslím, že tohle to zlomilo celý ten zápas v neprospěch Sainta, bohužel to tak někdy je. Mario tam sice třeba potom dal tu tyčku, jenže to už bylo ve chvíli, kdy už Saint měl otevřenou tu obranu, kterou by vlastně otevřenou neměl, kdyby to ten R9 proměnil. Takže tohle to podle mě byl zásadní moment. Nevím, jestli to mohl udělat jinak, podle mě to pálil dobře na tu přední tyč, ale prostě i takhle drahá karta za 8 milionů někdy zklameno. Hráči už se pomalu vyměňují na stage, každopádně i pro vás a pro naše diváky informace, že teď po semifinále rozhovory s hráči nebudou a uděláme se s nimi rozhovor po třetím místě a pak Kůzy, ty jako výtečný stage moderátor samozřejmě. To vyhlásíme. A my tady máme stage nějakou. Ano. Ty mi uděláš. Ty s hejtrysem si lehnete a já budu na vás stát jako na stage. My ti uděláme schůdky. Ne, tady je tenhle ten schůdek, do kterého tady bohužel už dvakrát jsem kopnul dneska. To bude Michal tady za mnou už dneska právě byl a ten jeho pohled, tak to bylo opravdu... Už možná jde, on klepe za dveřma tady. Ne, to nejde, to bylo asi před 15 minutama, no. OK, my se přesuneme tady k tomu druhému semifinále. Pojďme se podívat na samotný bracket ještě předtím, než se do něj pustíme, protože opravdu nabité druhé semifinále, ale i tohle bylo samozřejmě skvělé. Opět o jednu branku vlastně až do samotné poslední minuty tady musel Mario bránit ten výsledek. Dallas versus